Svěřte svou nemovitost na prodej makléřům Remax Alfa. S prodejem nemovitostí máme dlouholeté zkušenosti. Za kvalitou naší práce stojí výborné reference našich klientů. S námi svou nemovitost prodáte rychle, výhodně a bezpečně. Vždy hájíme zájmy našich klientů. Zavolejte nám a přesvědčte se sami. Remax Alfa. Kvalitní realitní kancelář na Praze 1.